Tak, no a kromě toho, že máme oblečení, tak samozřejmě i o tu výstroj a vybavení. Takže tady máme nejlepší značka výstroje a vybavení. To je takový to všechno, co na sobě nosíte na těch akcích těžkýho. Jo? Taktický vesty, různý sumky. Bez toho, kdybyste to nenosili a nosili to jako třeba z Alfred na většině akcí v nějakým malým bandalíru nebo v kapsách, tak byste lítali po bojišti. Já to nepotřebuji moc, stačí šortky a bandalí. Tak, tohle vás drží u země teda. Jo? Tak, postupcích máme pět. Na pátém místě firma Custom Gear. Na čtvrtém místě firma Condor. Taky známe. Na třetím místě firma Emerson Gear. Pozor, mezi těmito všemi světovými značkami se na druhém místě umístil jeden z českých výrobců taktické výstroje. A sice firma Astex. Tam to dlouhou dobu vypadalo nadějně, že by to mohlo i vyhrát, ale... Nakonec přece jenom značka Warrior Assault Systems dominovala této kategorii, ale nikoliv příliš velký rozdíl. Takže, že se taková malá česká firma dokáže umístit na druhém místě mezi takhle velkýma co stroje výrobcema, ukazuje na to, že český trh je zvyklý na české značky a dokáže český výrobce ocenit. No. Nicméně tak. Gratulujeme Vario Assault Systems k prvnímu místu a opouštíme kategorii toho, co si můžete navlít na sebe.